zpomalíme a pak šlapneme na to 1-0 tézí 70 kW pod kapotou s hladkou předjíždíme ťury i páva. Skvělé auto za skvělou cenu, zase jsem nechal 5 kg za servis, za ušetřené prchy koupím si hamburgeris. Hamburgeris. Moje auto, moje kancelář, ale i kuchyně, koupelna a obývák. 15-palcové liťáky předjedou všechny bavoráky a k tomu se mi do kufru vleze i tvoje máma a všechny její zlaďáky. Včera jsem zase předjel Audinu, nepochopila, že motor ze sekečky takhle sviští, zatímco tvoje máma v mojem kufru píští. To jediné, co vidím, je logo Mercedesu ve zpětném zrcátku. Na silnice jsem ti nechal otisky pneumatik jako památku. Zatímco ty nemáš cash, já včera zaplatil poslední splátku. Cajti mě ve fabce nikdy nestaví. Zatímco ty dáš půl mega za servis. A přesto se ti to rozsvítí, jak stromeka zastaví. Tak přijmi fraku a prodej pávo, jestli jsi dobrý čávo.